Ahoj, já vás vítám u dalších aktulek ze Star Stable. Dnešní aktulky jsou trošičku opožděný, protože jsem byla s Dankem u doktora, včera jsem o tom pro jistotu informovala v komunitě. Dnešní aktulky budou menší, budou možná pro někoho zklamáním, ale za mě to asi takhle OK. Jako první se podíváme do Moorlandu, protože to nám Star Stable nenapsal do news. Je v bonus shopu nová položka, je tam taštička na petíka, takže se na to podíváme. Kdyby to byl náhodou někdo nově, tak bonus shop je pouze v Moorlandu a zpřístupní se vám pouze zakoupením toho jednorázového Star Ridera. Takže tady je. A je tam teda takováhle taštička do toho setíku, který teďkon vlastně vybíráme. Dále tady máme narozeninový svetr a tu se dostáváme k tomu, co jsem říkala, že některé určitě naštve. Star Stable k narozeninovému svetru napsalo všechno nejlepší k 13. narozeninám. I když nebudeme mít náš obvyklý narozeninový festival, nemohli jsme se obejít bez klasického narozeninového svetru, takže vám dáváme speciální kód pro uplatnění na letošní exkluzivní svetr. Já už jsem ten kód dávala do shortu, ale znovu vám ho tady hodím a je platný do 18. září. Svetřík vypadá teda takhle a je topový. Napište mi do komentáře, jestli vás mrzí, že není narozeninový event. Já osobně jsem strašně ráda, protože byl už strašně nudný. Já vždycky, když se blížily ty narozeniny, já se těšila vždycky jenom na starcoiny, které byly v kódu. Doufám, že jako nějaký ještě budou. Nevím, nekoukala jsem se dneska na kód, ale nebavilo mě dělat zase ten dort a ten kvíz narozeninový, bylo to takový strašně, strašně nudný už po těch jako pár letech. Když to člověk zažívá poprvé, tak je to takový, jo, oh můj bože, něco se tu děje, ale potom už je to nudnější a nudnější, takže za mě jedině dobře. Já jsem to trošičku očekávala, protože když vyšla roadmapa, tak tam byla zmínka pouze o tom, že nám dávají koníky do hry natrvalo a vlastně celý měsíc se motá kolem toho středověku. Žádný narozeniny nic, takže jsem to očekávala a trošku jsem se i těšila. Dále tady máme teda ty narozeninové koně, které už jsem nakousla. Samozřejmě jsme museli přivést zpět i naše nostalgické narozeninové koně. Soulsteed z 10. výročí je nyní trvale v Jorviku. Najdete ho ve Fort Pintě za 600 starcoinů a velmi speciální American Paint Horse z loňských narozenin je nyní trvale na Starshine Ranchi za 850 starcoinů. Tak se na to můžeme i rovnou podívat, protože já zrovna v Pintě jsem, takže proč bychom se na to nekoukli a on bude asi někde na nějakém special místě, ne? Aby byl jako viditelný. Či? Kam by ho mohli dát? Jakože by ho dali, že by ho nevystavili a musíme si ho překliknout. Proč by to dělali, chudák? Já, počkej, ve Fort Pintě. Tak seš kráva blbá, vole. Ah, střih. Pane bože, jsem idiot. Jo, takže ten je teda tady. OK. Takže Soulsteed je tady vedle Embermane a ještě se teda můžeme podívat na toho pentíka. O, a ten se tu na nás směje už takhle hnedka z fleku. OK, takže tady máme tohohle fešáka. No jo, tak tolik teda k narozeninám. Teďkon se přesuneme na Paddock Island, protože tady je taková ta podle mě asi nejzajímavější dnešní část. Protože tady do výběhu nám byly přidány rekvizity, takže jsem na ně strašně zvědavá. Podíváme se na Ačko. Máme tu teda takhle kavalety na zemi.
Přijde mi, že levitujou. Pak tady máme řadu pro salátko na ty skoky. Máme tady kolmáky, máme tu křížky, máme tu nějaký kužely. OK, podíváme se na Bčko. Jo, to tady máme nějaký parkour. OK. Vypadá zajímavě. Dobře, dobře. A podíváme se ještě na Cčko. A Cčko... Jo, to jsou pořádní skučky. O. Oh. Ježiš, tento se mi líbí. Toto je strašně pěkná překážka. Ta je povedená. Ta je hezká. Tady ta s těma podkovama taky. Ty se mi líbí. OK, takže tolik k rekvizitám. No a to je teda z dnešního videjka všechno, víc tu není. Paddock Island jsme si prohlídli, narozeninový svetr jsme si připomněli, narozeninový koníky jsme si koukli a ještě vlastně navíc, co nepíšou na news, jsme se koukli do bonus shopu. Příští týden přijde teda ten středověk, na který já se strašně těším, takže doufám, že to nebude plný chyb, doufám, že to nebude zklamání. Já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo. Napište, jak ohodnoťte dnešní aktulky. Jakože není to moc velký, ale... Hele, já jsem fakt ráda, že zrušili ty narozeniny. Takže to, nejvíc mě potěšily ty rekvizity. No nic, já se s váma dneska loučím, mějte se krásně, ahoj.